Prezident Joe Biden hostil rodinu v Bílém domě, rodinu George a Floyda. A takže asi tak? Já nevím, jestli mám číst víc. E, protože zatímco za černoši jsou největší vrazi ve Spojených státech, vraždí několika násobně častěji než ostatní rasy, je to prokazatelné e, podle statistik, které jsou velice dlouhodobě vedené na stránkách FBI která v USA vyšetřuje závažné trestné činy a opravdu si vede uh, ten seznam i podle etniky, tak uh, stejný počet černochů jako bělochů a těch vražd by bylo šestkrát více. A nejčastěji samozřejmě vraždí mezi sebou, ale to na tom nic nemění. No a jeden takový člověk, který málem zavraždil těhotnou, když jí držel pistoli u toho těhotného břicha při přepadení baráku, uh, byl zabit policií, ale nyní jeho rodinku hostí Joe Biden bílem Bílém domě. A já bych chtěl tady tím navázat na takový první téma, který jsem si pro vás dneska připravil, protože jsem opravdu měl blbý tušení, když jsem se dozvěděl o tom, že pan Kaliba, Jan Kaliba, což je reprezentant pro radiožurnál, nebo spíš zpravodaj se Spojených států pro Český rozhlas Radiožurnál. Je to veřejnoprávní redaktor a opravdu neskrytý fanoušek demokratů. Když se pak podíváte třeba na jeho články, tak opravdu bych tak typnul, že 90% je Washington Post a CNN. A přestože on, pokud není úplně uh, slepej, musí mít 100% tušení, že CNN a Washington Post jsou levičácký, jsou to mediální pobočky demokratické strany a on by měl každý článek ověřit na té druhé straně. E, to znamená třeba na Fox News, nebo na New York Post, a nebo na Washington Times a tak dále. To nedělá v podstatě nikdy. E, s tím, že on teda přišel se šestidílným seriálem, který se jmenuje Proti rasismu. E, ten seriál to vymyslel prvním výročí smrti George'a Floyda, a já jsem tam zasechl Perly a taky uh, jsem zasadil některé ty věci, co řekl do kontextu. Uh, pan Kaliba, například, byl jediný člověk, bělo, který tam hovořil. To je naprostý fakt. Šestidílná reportáž, každý ten díl měl zhruba 4 minuty, uh, takže 23 minut a kousek, protože tam byla ještě předmluva toho moderátora, toho určitého vysílání, uh, tak prostě téměř 25 minut uh, hovoří. Jenom Černoši. I když se tam snažil vytvořit nějaký názor, že tam vybral nějakého reprezentanta republikánské strany, tak to byl taky Afroameričan. I když ta aspoň měl ty názory typické pro republikánskou stranu. Takže tam byl ve dvou dílech tohoto seriálu, byl dvakrát byl dvakrát protipol toho, co tam říkají ti Černoši. A já jsem si z těch dílů vybral takový perly a zkusím je zasadit do kontextu toho, jak se chová, jak se chová vlastně Spojené státy, nebo jak se chovají Spojené státy, jak se tam chová společnost a jak na to reagují čeští veřejnoprávní pracovníci. Ti, které platíme a pokud je nechceme platit, musíme jim lahát, posílat jim čestné prohlášení, že nevlastníme rádio ani televizi. Takže to v podstatě musíte platit, takže já se na to napiju a já to trochu budu přehazovat, protože absolutně největší perla pana Kaliby byla hned na začátku prvního dílu a to mě zaujalo a rozhodl jsem si, že to budu sledovat. Takže tu si nechám úplně nakonec jako perličku. Každopádně jsem se rozhodl, že to zase do kontextu a tak pokud řeknu nějakou citaci a budu tomu mít nějakou kontextuální poznámku, tak ji řeknu, ale pak to ještě schrnu. Uh, takže uh, mám tady perličky těch lidí, co tam mluvili a perličky na Kaliby. Jan Kaliba například v díle 5 hovoří, že v minulých letech se republikány ovládaný Senát odmítal zabývat reformami volebního zákona od demokratů. Tam kritizují mimo jiné to, že by volební zákony států USA byly sjednoceny a byla by obezená možnost států si libovolně upravovat. A tohle je věc, kterou musím zasadit do kontextu, protože ta navrhovaná reforma demokratické strany má téměř 800 stran, ale mají k tomu takový dokumentí, který má těch stran asi 15, a v tom jsou nějakým způsobem i jaký určitý body, kterých chtějí demokraté, aby tam byly dodrženy. A když si to pak srovnáte s tím, co se děje v USA, a když se to zasadíte s tím, co požadují demokraté, tak vám asi vyjde najevo, kdo chce tady ovlivňovat volby jakým směrem. Reforma volebního zákonu demokratické strany by v určitých chvílích například zakazovala státům požadovat požadatelích, aby uvedli více než poslední čtyři číslice svého sociálního pojištění a čísla sociálního zabezpečení. To znamená, že by v podstatě bylo znemožněno těm lidem, aby se identifikovali, nebo znemožněno státům, aby identifikovali svoje voliče. A tady musím navázat na to, co například na to, na co už upozorňoval Steven Crowder a za což mimochodem smazali to video, kde on vzal x adres z volebních zvoleb, vol, z nebo z volebních lístků, těch x adres a spoustu z nich prokázal jako falešné a neexistující. Takže pokud Budete požadovat po někom údaje, tak vám to demokraté chtějí zakázat, protože to je zlé, a oni chtějí ty volby spravedlivé, a tak vy jako stát nemůžete kontrolovat tu pravou identitu. Jo? Požaduje, aby hlavní státní volební úředníci automaticky zaregistrovali k volbám všechny oprávněné neregistrované občany. Tam to není v tom bodě úplně rozeberáno. Ale myslím si, že to je věc, kterou tady máme. My jsme k volbám automaticky registrováni, pokud ale na to máme právo. To znamená, pokud jsme občané České republiky a je nám více než 18 let, tady by to bylo pro uh, všechny oprávněné voliče. A já jsem vám tady kdysi, asi před rokem, vyprávěl o takzvaném, uh, jak to bylo, Driver Voter Law. Uh, a to je prosím pěkně, že jak jste nebo nejste, v USA vlastně občané nebo ne, tak pokud se dostanete k řídickému oprávnění, tak na základě toho můžete v některých státech USA získat volební právo. Vy tam přeložíte průkazku o řídickém oprávnění a na, na, na jím základě dostanete tu možnost odvolit. To, š, to, to, to považuji za naprosto šílený, protože takhle mohou Opravdu volit cizinci, kteří se nastěhovali prostě před pár měsíci. Jo. Zároveň chránit před trestním stíháním omylem zapsané ne nespůsobilé voliče. To je další zákaz, který považuje ta reforma demokratické strany. A tady je, tady je otázka, jak by se dokazoval, že to omylem. Já se tady obávám, že by všichni pak nakonec říkali, že to je omylem. Jo, frajer by nesl bedničku s 200 hlasama, které by byly s vymyšlenýma adresama a kdyby mu na to přišli, tak by on by řekl, no to jsou zapsaní lidé a jsou asi omylem. A podle demokratické strany by pak bylo to asi pro slovo proti slovu. Jo, je to takový hodně na vážkách. Federální úřady v rámci státu za příspívající úřady pro účely registrace, OK. Požaduje, aby státy umožnili voličům zaregistrovat se v den federálních voleb a to i během předčasných voleb. E, to ta registrace, jak říkám, opět, každý občan, který je dospělý a má to volební právo podle zákona, je i u nás registrovan automaticky. Požaduje, aby byly započítány předběžné hlasovací vždycky oprávních voličů i z nesprávných volebních místností. E, to bych nepodporoval, protože tady se, tady hodně hrozí to zdvojení těch hlasů, to jako v České republice, demokraté by vám vlastně říkali, že pokud jste Pražák, nepožádáte si o to, že chcete od jinut a odvolíte v Českých Budějovicích, tak by ten hlas měl být započítán, v České republice započítán není, protože by hrozilo, že by ten člověk odvolil jak v Praze, tak v Budějovicích, protože by nebylo jak ověřit to, že jste nevolili v Praze i v Budějovicích, protože tu vaši identitu a to vaše jméno budou mít jenom na volebním seznamu v Praze třeba a vy uh, byste v Českých budějovicích nebyla na tom seznamu a tím pádem byste nemohli odvolit. Demokraté požadují, aby to možné bylo, což mě osobně přijde naprosto zcestný. Zakazuje státu, aby omezil možnost jednotlivce volit poštou. Uh, omezená možnost jednotlivce volit poštou by měla být opět na základě ID, nějakého identifikovačního průkazu, nejenom, ob, nejenom řidičáku. Rozhodně by to mělo být uh, ošetřený daleko přísněji. Jsou to volby, není to žádný holubník, není to nějaká pařba pro multimediální šílence. Lidi by měli mít možnost volit poštou, ano, ale jenom v případě, že se budou nacházet někde jinde, předem požádají určité úřady, aby byl předregistrován na volbu poštou. Ty si ho najdou seznamu, přeškrtnou ho, jakože bude volit poštou a řeknou mu, odkud může volit nebo kam, ta, kam, ten lístek má poslat a tak dále. Není to hlubník, v USA to hlubník je. Prosím pěkně, nedávno jsem taky tady četl článek, nevím, jestli to bylo v politicky nekorektních zpráv nebo ve streamu, kde tuším seznam zprávy nebo deník N, nejsem si tak jistý, hovořili o tom, že v USA plánují represe proti voličům. A bylo to ve státu Georgia. A stát Georgia ty represe si představoval takto. Nebo spíš za represe Označili seznam zprávy nebo deník N toto. Striktní vyžadování průkazu totožnosti při volení. Omezení doby volit předem ze 14 dnů snad na 3 dny. A nebo také zákaz občerstvení před volebními místnostmi. A tady se musíme vrátit k tomu, co říkal i pan Jan Kaliba. Uh, nebo spíš jeden jeho host, který tam mluvil v díl 5. Podle jedné afroameričanky nové zákony ve volbách v některých amerických státech poškozují černochy. A jak? Tím, že je nelegální poskytnout vodu před volebními místnostmi ve frontách a tím je náročnější lidi přesvědčit k tomu, aby tu frontu vystály. Co nám tady ta afroameričanka říká? Že neposkytnout vodu bělochům je v pořádku, ale černochům ne. Ne, to nám neříká. Ona nám tady říká, že černoši prostě nemají volební morálku. Moc dobře se to ví, ale ta černoška to skrývá pod nějaký rasismus bělochů. Jak ale ve skutečnosti vypadá to předávání vody lidím, lidem stojícím ve frontě před volebními místnostmi v USA, vám neřekne ani Kaliba, ani ta afroameričanka. Ty volební, ty volební místnosti vypadají teď v této době tak, že před chodem do volební místnosti máte dva stolečky, možná i tři, pokud je tam někdo do nějakou jinou stranu. Jeden stoleček je modrý, druhý stoleček je červený. Na jednom stolečku jsou demokratické brožurky a plakátky, na červeném stolečku jsou republikánské brožurky a plakátky. Takže na modrém stolečku dostanete modrou vodičku v modrém obalu a na červeném stolečku dostanete červenou vodičku a v červeném obalu pokud vím, v České republice tohle není možné. Že by to někdo označoval za rasismus nebo konec demokracie, jsem zatím neslyšel. Pokud tady někdo zavede občerstvovací st st stánky a bude tady stát 13 stánků a z, z jedné strany budou piráti hlákat, pojďte si pro pirátskou vodičku a z druhé strany bude, a kopak ne, ne, tady ty piráty ne, pojďte si pro vodičku SPD a z třetí strany tam budou řvát, ne, ČSSD, nejlepší, pojďte si pro sociální vodičku, No nevím, já si myslím, že to je jenom bordel, jenom to ty voliče vyrušuje a je dobře, že to tam nebude za mě, jako úplně v pohodě. Takže jenom k tomu, abyste viděli ten kontext, jo. Nejdřív ty volby, nebo nejdřív ty změny ve volbách jsou jako represivní. Demokrati navrhují totální liberalizaci voleb, která povede jenom k tomu, že bude volit někdo víckrát a nikdo ho nepotrestá, že budou volit lidi, kteří na to nemají právo ani nikdo je nepotrestá a tak dále, ale to nikomu nevadí. Ale hlavně, že republikánky, zlí republikáni jsou tady označeni za ty, kteří chtějí změnit ty volební zákony tak, aby to prý vyhovovalo jim. Přitom nevím, kdo jiný chce sbírat nové voliče mezi migranty než demokraté, že? Zajímavé, že jo? Hmm. Takže kontext, jo. E, pak tady v díle 6, jakýsi si černoch říká, že žije v zemi, která terorizuje jeho lidi, jako jeho lidi jako černochy. Tak dobrý, tak pořád vylázil v Evropské unii, že jsi pronásledovaný, že lidi tě tam jako. Že lidi tě tam jako nějakým způsobem euh, lidi je tam jako otravujou a šikanujou, že tam rozjí smrt, tak požádej o deinde, jde jinde, Vrať se zpátky do Afriky, já nevím. Jo, jakože prostě ty lidi tam žijou, rozvíjejí se, ale na druhou stranu jsou terorizovaní. Ale jsou tam jiný perly. E, například v díle čtyři e, varuje nějaká vystudovaná lékařka v Baltimore, taky afroameričanka, Uh, že, se, že, že, když studovala v kampusu vysoké školy a ona vedle hned bydla v chudé černovské čtvrti, tak v tom kampusu jí říkali, nechoď tam, tam je nebezpečno, dělou se tam špatné věci, je tam zlo, dávají na sebe pozor a tak dále. A ona říkala, že to považuje za rasistické, protože vlastně jí varovali před její vlastní čtvrtí a jejími vlastními lidmi. Jo, jako vydíračské, jako citové vydírání. Ale to, že tam na začátku té reportáže se říká, že ta čtvrť je čtvrtý s nejvyšší zločinností a největšími gangy na drogy a nejhorší nezaměstnaností a největším počtem vražd na počet obyvatel snad v celém státě těch USA, tak to vám jakoby, to jí jakoby nedojde, to je ta spojitost. Že to není rasistické, ale to konstatování faktu. zkusíme, zkusíme to, co říká pan Kaliba v díle 6, tam mluví s nějakým farmářem a říká: Sam farmář se považuje za Afričana žijícího v Americe, se kterou se nemůže stotožnit. OK, uh, já jsem tady taky viděl, uh, pamatuju si Olympijské hry, letní olympijské hry v roce 2016. Povídalo se o muslimských uh, reprezentantkách Spojených států na olympijských hrách a byl tam rozhovor s jednou z nich, která řekla, že se cítí být muslimka a pak až teprve američanka. Dobře, OK, sundej si americký dres a oblékni si dres Saudské Arábie, když je ten islám tak přívěkivý. Když teda všichni odmítáte tu hnusnou rasistickou Ameriku, proč tam žijete? Proč ji reprezentujete ve sportu? Mně to furt nejde do hlavy, jako jo. Dobrý, v pohodě. Uh, my jdeme dál. Uh, například díl 3. Uh, mluví tam taky afroameričanka. V St. James žijeme mezi průmyslovými podniky. Nechceme fosilní průmysl ani další podnik, ani rozšiřování stávajících. Uh, říká se tomu rakovinová uh, ulička. A osobně, kdybych žil v takové průmyslové čtvrti, no tak bych jednoduše začal v jedné z těch fabrik co nejdřív makat. Uh, jako takhle, já, já fakt budu přemýšlet jako za sebe. Jo, pravicový běložský mladík, který uh, by nechtěl bydlet uh, ve, jako v oblasti, to je řeka kolem Mississippi, nebo spíš oblast kolem řeky Mississippi, táhne se asi 100 km prej a je tam obrovský počet průmyslových podniků, zkažené ozduší, zkažené životní prostředí, čemu se dá věřit, protože průmysl tam pracuje s určitými látkami, desítky let některé továrny tam jsou ještě zastaralé, tady se tomu dá věřit. OK, ale na druhou stranu... Co bych dělal já, abych tomuhle tomu zabránil? No, dobře. Tak já bych na prvním místě dělal to, že bych do jedné z těch fabrik nastoupil. Přestože je tam spousta těch fabrik a spoustu pracovních míst, tak nevím proč. Mezi Černochy je tam vysoká nezaměstnanost. Ale Biloši tam pracují, protože Biloši tam nezaměstnanost takovou nevykazují. A v Černochu tam bydlí přes 50% a spoustu z nich. Nějakým způsobem čelí tomu klimatickému rasismu právě tady v této uličce, rakovinové, ale. Objevuších, že by jako chytali rakovinu, tam není ani slovo, ale oni taky chytají tam v té oblasti. Jako není to opravdu hezká oblast, tak co bych dělal já? Kdybych teda neměl prachy, kdybych neměl ten kapitál, tak se vrátíme k tomu, že bych začal co nejdřív v jedné z těch fabrik dělat. Makal bych tam jako durel, jako totální magor, snažil bych se vydělat co nejvíc peněz, dával bych si na stranu a snažil bych se co nejdřív vypadnout z té rakovinové uličky někam dál, kde je čistší prostředí, koupit si nějaký srub v lese, když budu chtít být v čistějším prostředí. Ne, to, to je fakt bez srandy, jako to bych poradil každému. Odstěhuj se. Nemáš prachy, viděli si na to. Že když, ty, vago, ty žiješ v průmyslový čtvrtí, kde 100 kiláků máš samý firmy. Neříkej mi, že ty firmy nepenné nabírají nové lidi, když neustále rozšiřují výrobu. Haha. no, pas klapla. Takže tak, to znamená, že. To znamená, že my tady budeme nadávat na ten systém, ale my se toho systému vůbec nezúčastníme. My chceme z toho systému pouze brát. My mu nechceme nic dávat tím, že bychom tam pracovali, tím, že bychom tam přispívali. Opět tam neustále, ve čtyřech těch čtvrtích, ve čtyřech těch dílech, tam vždycky přijde Jan Kaliba a řekne, toto je černošká čtvrť, a je tam vysoká nezaměstnanost, nízký podíl vystudovaných, ale můžou za to rasisti bílí. Ne, nemůžou. Můžou za to ty černoši. Nechodí do školy, nepracují, báchají kriminalitu. Tam nechodí běloši vraždit, oni se tam vraždí mezi sebou. Takže uh, velmi manipulativní, ale pořád, pořád nejsme u té největší perly, ale tak dobrý. Uh, pak tam byl třeba v díle 3 nebo v díle 2, uh, tam mluví nějaký černoch, můj oblíbený fotbalový tým se jmenoval Redskins to je hanlivé označení, které majitel po zakliknutí Floyda zmínil. Myslím si, že to je dobrá věc, říká jeden. No tak uh, opět zase se bavíme o nějakém přepisování názvu na základě toho, že někdo tvrdí, že to je urážlivé. Dobře, tak až, uh, až já vymyslím, že je urážlivé je, když uh, si vezmu děravou ponožku a na to upozorní, tak doufám, že ho zavřou. OK. Uh, no a pak ještě pan Kaliba. Dlouho jsme se k němu nevrátili, tak jdeme tak třeba pan Kleba v díle dvě říká, vede se debata o tom, zda část financí určených policie nemají převzít demilitarizované antikonfliktní týmy. Takže už tomu neříkají už tomu neříkají uh, sociální pracovníci. Uh, ty, kteří mají převzít prostě část peněz jako po definancované policii, která musí být definancována, tak převezmou takzvané demilitarizované antikonfliktní týmy. Jako někdo tam bude bodat do někoho a přijde tam týpek bez zbraně, bez obušku, bez ničeho. Hej, kámo, přestaň ho bodat. Fakt to vidím, úplně to vidím krásně. Jako to je perla, to je... Krásně si to ty vyčáci přesahou tu společnost. I kdyby v té společnosti nebyl ani jeden násilník, beru. Ale když tam jsou násilníci, tak represivní složka musí mít zbraně. Díl 4 Jan Kaliba. Jsme v chudé převáži černoské čtvrky v Baltimoru, kde je téměř nejvíce vražd počet obyvatel s mnoha rozbořenými zabedněnými domy. Tohle to je reportáž proti rasismu. A Jan Kaliba opět jako řekne, že jsme v Baltimoru, žijí tam černoši a tam, kde žijí černoši, se strašně moc vraždí a domy nejsou opéčovávané jako poslouchá jako to ten kaliba po sobě vůbec jako, jako hustý no a pak tady máme díl jedna co říkají perly těch černochů tam když se okolnosti sejdou, můžu to být já kdo bude obětí běložské nadřazenosti neúplně den, abych nemyslel na to, co se mi může stát, protože jsem černý musím být neustále na pozoru, naše komunity trpí zbraněmi a drogami, ale nejsme to my kdo profituje z výroby zbraní a pašování drog OK, jo, to schválně se podívám, jo, to se fakt podívám. Uh, adolescent drug by ethnicity, takže, například, uh, když se podívám na statistiky, tak uh, mezi uživateli drog je více bělochů než černochů. A, ale je to jakoby aktuálně jakoby počet, to znamená, že uh, Černochů, nebo se týče z toho, té úrovně na celostátní úrovni, tak Černoši jsou 6,5 krát náchylnější k tomu brát drogy než Běloši. Ale prodávání drog, to nás zajímá. Když tady ten pan farmář Černý říká, kdo profituje uh, z výroby a pašování drog, že to nejsou Černoši, tak se musíme podívat, kdo profituje z toho prodeje drog. Je to na stejno. To znamená, že vzhledem k podílu mezi obyvateli, tak když to přepočítáme na každou hlavu, tak černoši vydělávají na prodeji a pašování drog sedmkrát více než běloši. Kontext. Kontext. Jo? To je prostě Taště skvělý tohleto. Jak to dokážou překroutit, aby ze všeho byl rasismus? Ale nakonec to řeknou, oba, oba obráceně. Jako výborně. Uh, no a, pak je, ta, a pak, pak je tam další aspekt, že jo? Ten farmář, ten uh, tvrdí, že může to být on, kdo se bude stát, kdo se může stát obětí bělské nadřazenosti. Um, měli jsme tady několik reportáží o těch ksenofobních stranách, jako SPD, jako ten Okamura neustále šíří ten strach ve společnosti. Jo, to tady bylo. Jak Donald Trump šíří strach z islámu v americké společnosti, jo, upozorňoval na terorismus a tak dále. A teď tady máme Černocha, který je typickou ukázkou toho, jak funguje roznášení strachu mezi Černochy, jakože bu Biloch, bu Biloch, -bu bu -bu -bu jo. Uh, média neustále prezentují, že jediný, kdo je zabit policajtem, je Černoch. Není to pravda. Já jsem se koukal nedávno na statistiky a dá se to dohledat, takže teď vám zdroj ukazovat nebudu, protože jsem si 100% jistý tím, co říkám. E, řeknu vám to takhle. Běloši versus Černoši. V přepočtu na počet obyvatel jsou policií třikrát častěji zabiti Černoši než Běloši. Což vám přijde jako nepoměr, že opravdu Černoši v přepočtu na, obyvatelích, na, přepočtu na podíl těch obyvatel jsou zabíjeni policií častěji. Ale Černoši šestkrát častěji vraždí. Smrt od policajta versus, že někoho zavraždím. Takže to znamená, že když si přepočítáme počet vražd na počet jako těch pachatelů, tak vlastně policie zabije dvojnásobek bíložských pachatelů vážných trestných činů než černožských pachatelů. Takže policie v podstatě rasistická vůči bělochům, ne? Když bychom to měli brát tady z této roviny. Já to tak neberu, já to beru prostě tak, že je to nějakým způsobem statistická schoda náhod nebo něco takového, ale prostě, když už někdo upozorňuje na ten rasismus, tak co se týče policejní brutality, tak je to přesně takhle, je to přesně naopak. Jo, že ta statistika ukazuje něco, upozorňoval na to třeba kovy a já jsem na to reagoval, ale když si prostě do toho přihodíte tu skutečnou statistiku, ještě trošičku k tomu přihodíte ten kontext, ten kontext. Kdy prostě si řeknete, ale Černoši vraždí v USA šestkrát častěji než byloši. Takže by tím pádem čistě teoreticky měla policie zabít šestkrát více černochu než Bilochu, ale je to jen třikrát více. To znamená, že byloši jsou uh, při přepočtu uh, počtu vrahů mezi, uh, mezi Černochy uh, zabíjení policií dvakrát méně často než Biloši. Takže vlastně, policie proti Bilochům? Jo, takže to zase kontext, jo, kontext. Janekalibo, Kalibo, já Kalibo. Uh, jedeme dál. Já si, já tako nebudu. Ten člověk je totiž typickou ukázkou toho, jak je člověk vystresovaný z toho, že sleduje CNN. On tady říká, uh, Další větě, je, neuplyne den, abych nemyslel na to, co se může stát, protože jsem černý. Musím být neustále na pozoru. Ha, Biloch, Biloch, ha, oh, oh. na synem říkali, že Biloši mě vraždí, ha, oh, oh, policajt, ha, oh. no, prostě, ten člověk je plný paranoji paranoický, všude, všude jsou bílí vrazi, všude jsou bílí supermancisti, musím se schovávat, musím se mít na pozoru. To je ta rasistická retorika, kterou vedou levicová média a politici vůči Bělochům. E, to je ta retorika, kdy prostě každý Běloch je rasista, e, každý policajt je rasista, i když je to Hispánec a tak dále. A Černoši, bojte se, chodte policii, chodte radši kanálama. Aby vás náhodou nějaký ten policajt nechtěl zavraždit, oh, no, oh, ty pane, pane, ne, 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 nevíte mě. Kdyby se Černoši chovali normálně, uh, máme tady ten případ pana George Floyda. Úplný základ celé té události je ten, že ve chvíli, kdy ho uh, zadrželi v tom jeho autě, tam ho potkali poprvé, tak je pravidlo v USA. Pokud tě policajt zastaví a ty sedíš v autě, tak tvůj úkol je, položit obě ruce na volant a chovat se normálně. Dobrý den, je zde problém a poslouchat pokyny policie. Tohle to, kdyby Floyd udělal, se nic z toho nestane. On na to kašlal, jeho problém. Uh, takže tak, jo, uh, krásně, krásně, krásný příklad, protože to je obchod se strachem, který používají právě proti Bělochu, levicová média a dělají to, ta levicová média úplně všude. Vy s to strašení těmi volebními změnami, kdy ten největší strašák je to, že po nich budou vyžadovat občanku. Prostě u nás naprosto nepředstavitelný, že by se volilo bez občanky. Já se tady ještě jednou zkusím narychlo podívat, jestli to najdu, ale myslím si, že to najdu rychle. Já jsem vám totiž ukazoval, jak to probíhá. Já jsem vám totiž ukazoval, jakým způsobem jsou vedeny, nebo jakým způsobem se, se volí a ukazoval vám to i Michal Šopor. Já vám to ukážu taky. Hned to bude. Já si myslím, že to bude někde tady, já to mám asi ve 200 složkách. A jako je to je to velký. Je to velký, protože takhle se momentálně volí v kde to máme, kde to máme. Takhle se volí prostě v moderních Spojených státech, amerických. Já vám to ukážu taky. Hned dobré. Já jsem si myslím, že tak oficiální to bude hlasování no, pro hodí, jen americké volby bez se volí, občanky se škál, tady hodíš. hodíš vístek pořada. A jak kouří to? Vedle je, to je to velký? Je to velký? A takhle se rozhoduje celá legálně americkým prezidentovi. Martově jsem tam sebe taky, tak já, já, já to pustím znova. Když se Felijn neviděli, tak takhle vypadá oficiální hlasování pro americké volby bez občanky tady hodíš. Vláslavci vístek pořada. Hned tady vedle toho se felí. A takhle se rozhoduje celá legálně americké prezidentovi. Skvělý. Kuď se v LA neviděli, tak takhle vypadá oficiální hlasování A... pro americké volby. To je jako věc, kterou nechcete změnit, aby se tohle to nedělo? No tak to jste idioti, jako. Nebo, nebo, vám to prostě vyhovuje. Ten stav. Kdy takhle neověřitelně se volí. Volná, položená, můžeš tam za sebou hodit 100 lístků. Kdo by to ověřoval? To je rasistický. Kontext, Janek Kalibo, kontext. No a teď kon úplně tu největší perlu. To jsem si vzal úplně nakonec. A je to jedna z prvních věd, kterou tam Jan Kaliba řekl. A je to úplně neuvěřitelný a podle mě to samo o sobě prostě stačí. Já nevím, na stížnost na RRTV. Přátelé, Floyd se stal silným symbolem ne proto, že by jeho život byl příkladný, ale právě proto, jak byl všední a jak tragicky skončil. Ještě jednou, jo. Floyd se stal silným symbolem ne proto, že by jeho život byl příkladný, ale právě proto, jak byl všední. Uvědomujete si, co tady Jan Kaliba říká. Ten nastížnost dá brutální rasismus. Je brutální rasismus. Pan Jan Kaliba tady hovoří šestidílný seriál proti rasismu a on už snad v první nebo v druhý větě řekne nejrasističtější větu, kterou jsem kdy slyšel. Že život George Floyda je všední. Život člověka, který překupuje drogy, falšuje prachy, připarává baráky a u toho těhotný drží pistoli u břicha, je všední. Život zločince je podle Jana Kaliby pro Černocha zcela všední. Chápete ten kontext? Takže pokud bychom to nebrali tak, že uh, Jan Kaliba spíš. Tím, jako bych chtěl umlčet tu minulost a tu kriminální minulost George Floyda, tak můžeme poslat na RRTV stížnost, že Jan Kaliba je brutální rasista, protože Jan Kaliba uh, řekl o životě Černocha, uh, který je plný násilí, drog, falšování peněz a zločinu, že je pro Černocha všední. Život člověka, který přeparává barák a bere drogy a překupuje drogy, je všední. Pro Černocha naprosto všední. Takže přátelé, podle pana Jana Kaliby, je život zločince pro Černocha zcela všední. A pokud ho u toho zastřílí policie, protože odmítá poslouchat její příkazy, tak je to všední a tragické. Takže pane Kaliba, pan Kaliba si zaslouží asi nějakou stížnost. Pokud někdo máte čas vzít uh, si stížnost na RRTV, Uh, máte tam, máte tam krásnou šablonu, jak to doplníte. Uh, ten seriál běžel v minulém týdnu, takže tam doplníte datum, doplníte tam čas a máte to. Takže přátelé, hláška dnešního večera je kontext. Kontext.